Teologická škola Meadville Lombard v Chicagu je jedním ze 4 seminářů na světě, kde je možné studovat unitářství na vysokoškolské úrovni. A studují tu unitáři z celého světa. Tato instituce vznikla sloučením 2 renomovaných škol. O něco starší z nich byla unitářská teologická škola z Meadville v Pensylvánii, založená v roce 1844 úspěšným obchodníkem a také viceprezidentem Americké unitářské asociace Harmem Heidekoprem. V roce 1926 rozhodlo její vedení o přestěhování do Chicaga, kde se stala součástí kampusu rychle se rozvíjející nové Chicagské univerzity. Druhým ústavem pak byla Lombard College, univerzalistická škola, jež působila od roku 1853 v Galesburgu ve státě Illinois. K jejich spojení došlo v roce 1930 a nově vzniklá instituce nadále působila v Chicagu. Na univerzitní půdě tak fúze unitářství a univerzalismu proběhla o celých 30 let dřív než na úrovni denominací. Další podobně přelomová událost v dějinách školy Meadville Lombard se odehrála poměrně nedávno, v roce 2011. Tehdy škola musela reagovat na výrazné snížení dotace, kterou pravidelně dostávala od Americké asociace unitářů a univerzalistů, a po zvážení svých možností zvolila poměrně radikální řešení. Zcela změnila způsob studia, prodala své původní objekty a pozemky v chicagském Hyde Parku a přestěhovala se přímo do centra města do moderní, nízkoenergetické a technologicky perfektně vybavené výškové budovy Spertus Building, která patří Židovskému vzdělávacímu institutu. Současnou podobu studia a směřování této instituce nechme představit osoby nejpovolanější. Ředitele školy Lee Barkera a viceprezidentku pro akademické a studentské záležitosti Pamelu Lajciovou. Meadville Lombard is a Unitarian Universalist seminary located in Chicago, Illinois. Our students study all over the country and all over the world and come to our school a few times a year for intensive courses. Very fine degree programs. And they are the Master of Divinity program, which is a 3-year degree program, and the Master of Arts and Leadership Studies, which is an 18-month program. The school was founded in the state of Pennsylvania in the U.S. in 1844. We moved to Chicago at the invitation of the University of Chicago in the late 1920s. Since that time, our affiliation with the University of Chicago has changed, and now we are a completely independent seminary. We have moved to downtown Chicago, in the heart of the loop of Chicago, in a very exciting and vibrant educational community. Our biggest change came several years ago when we moved to a curriculum that had students studying in that context in which they serve around the world, in congregations, in social agencies, and then they come to Chicago in what we call a low residency model several times a year to integrate that experience and that learning. The vision for the school is to really be working with the trends in religion around the world. School of Higher Education is built to be conservative, and by what I mean by that is that it's built to maintain tradition, it's built to store knowledge, and that makes for a kind of a slow-moving organization. So Meadville and every theological school's challenge, I think, is to remain nimble and adept at moving forward quickly and with purpose. But the other thing is our faculty. We have some of the most exquisite and brilliant faculty across theological education. One thing we like to say to visitors is, come back to take a class. Everyone who takes a class at Meadville Lombard eventually becomes a student at Meadville Lombard because they catch the fire of what we're about, and they understand that how education can work in a new way that really meets the needs of our changing culture and society and world. Dnes má škola okolo 100 studentů a patří k nemnohým teologickým školám v Severní Americe, které se v současnosti rozvíjejí a rostou. Jádro pedagogického sboru tvoří 5 profesorů,
dalších 30 jich se školou spolupracuje externě. Pro potřeby studentů je škola vybavena rozsáhlou knihovnou, čítající desítky tisíc svazků s kompletním online katalogem. Spravuje také cenný archiv. Péči o jeho fondy je zde věnována velká pozornost. Sbírky jsou za pomoci nejmodernějších technologií průběžně a systematicky digitalizovány. Toto zpřístupňování historických pramenů je nesmírně záslužnou činností nejen pro zdejší studenty, ale de facto pro celý unitářský svět. Ostatně i k dějinám českého unitářství má Meadville Lombard ve svých sbírkách zajímavé materiály. Dnešní podoba školy bez pochyby odpovídá vzdělávací instituci pro 21. století. Je schopná pružně reagovat na potřeby studentů, a to nejen amerických, má vysoce kvalitní technologické zázemí a programově se snaží být nadnárodní platformou, kde jsou diskutovány problémy, vize a cíle současného i budoucího unitářství. Jednou z cest, jak tyto snahy už nyní úspěšně naplňuje, je například pravidelné pořádání vzdělávacích sympozií pro nadějné studenty z celého světa či mezinárodní pracovní semináře pro vedení unitářských organizací. Jejich hlavním smyslem je vytvářet příznivé a tvůrčí prostředí pro vzdělávání celosvětové unitářské komunity. Své hrdě znějící motto "Měníme životy pro změnu světa" tak používá tato instituce naprosto právem.